Už tam budem? Ne. Už tam budem? Ještě ne. Tak už tam budem. Ne. Už tam budem? Ne. Už tam budem? Jo. Vážně? Ne. Už tam budem? Ne. Už tam budem? Ne, nebude. Už tam budem? Ne. Už tam budem? To nebylo. To nebylo vtipný. Jsi jako malej Jsi pakan. jako malej pakan. Kvůli tomuhle tě Tě nesnášej. nesnášej. Dobře, jak Dobře, jak Libo. Už ani neceknu. No sláva. Ta cesta trvá věčnost a nepouští nám žádnej piják. Jedem do království za 7 horami. To snad mluví za vše. 7 horami. Chápeš? Dobře, já slyším. Jenže já se děsně nudím. Nudíš? Tak se snaž nějak zabavit. Oh, 5 minut. Můžeš aspoň na 5 minut přestat blbnout.